Tak dobrý den vám všem. Já si nechám kolegy, ať se vám představí každý samostatně, abyste jejich jména nezapomněli, takže představím teďko neslušně jenom sebe. Mé jméno je Luboš Šafránek. Bude to téměř 15 let, co jsem v roce 2009 nastupoval na ministerstvo vnitra, odbor azylové a migrační politiky. Tehdy ještě relativně mladý, že budu řešit agendu cizinců. Měl jsem předtím nějakou zkušenost s cizině, říkám, tak to bude super. A to vystřízlivění přišlo velmi rychle. Jenom jak to doplnil, teď už zhruba půl roku na ministerstvu vnitra nepůsobím, předal jsem otěže kolegům dále, oni vám potom řeknou k tomu víc, ale jsem tady, abych řekl jakousi upoutávku a vnesl to do kontextu. Budu se snažit ten úvod zrychlit, abyste měli čas poslechnout si potom to, co je opravdu podstatné. Uvidím, jestli se nám podaří spustit prezentaci. Když tak, jo, běžíme. Zhruba takhle nějak vypadalo i jedno z pracovišť, kam já jsem v roce 2009 nastupoval. Byly to vyhlášené fronty u odboru azylové migrační politiky, kdy v té době na území žilo zhruba 450 tisíc cizinců a na první pohled to vypadalo, že vlastně všichni toužili navštívit naše úřady ideálně v jeden den. A takhle vypadaly téměř všechny pobočky odboru azylové a migrační politiky. A já, když jsem se jako nový zaměstnanec s tou frontou prodral a řekl, že tady nastupuju a že si jdu sednout za tu přepážku, tak hned u úvodu jsem viděl kolegyni, která tam střídala takové ty divadelní lístky a pak je cizincům rozdávala, to byl ten pořadník. A druhý kolega, který měl nejsilnější hlasivky, cizinci vyvolával. A takhle to v roce 2009 vypadalo, prostě bez nějaký hlubší organizace, všechno pouze pomocí lidských zdrojů, bez jakýkoliv větší digitalizace, takhle probíhalo odbování cizinců. Byly to spartianské podmínky, na druhou stranu jsme vycházeli z toho, co jsme tehdy měli. A ten, kdo nechtěl čekat ve frontě, mohl se objednat přes jedno telefonní číslo, jednu linku, kde se dělá jedna naše kolegyně a zase místo běžné agendy se snažila objednávat cizince, takže 400 tisíc cizinců mohlo volat na jedno telefonní číslo, to bylo většině obsazené, takže volali panu ministrovi, že se k nám nemůžou dovolat. Ten si k nám nemohl dovolat taky, protože to byla ta linka, která byla obsazená. Takže na první pohled šok a úsměvné a já jsem přišel, jako, a proč to není vyvolávací systém, jako má každá pošta, tak se zdálo, že to jsou téměř revoluční myšlenky. A ono to spíš bylo tak, že ministerstvo vnitra, a to je kontext doby, kdy policisté se snažili nebo učili žít s tím svým heslem pomáhat a chránit a ministerstvo vnitra zavedlo datové schránky a podporovalo e-government a tak to všechno dělalo navenek, ale samo dovnitř prostě mělo velké rezervy. Takže já jsem se hned snažil začlenit do týmu, který by se mohl podílet na tom, aby se tato situace a tenhle ten stav zlepšil. A teď vezmu takovou rychlejší časovou osu, takže jsme se snažili zavést modernější telefonické objednávání přes standardní call centrum, kde nově sedělo 5-6 operátorů, ale byl na pozadí automat a nějaký rozdělovník, to znamená, jste zavolali tak, jako voláte kamkoliv jinam, nějaký e-shop a podobně, tak vás tam prostě robotický operátor přiřadí a nebo vám řekne, vyčkejte, hovoří klienti před váma. Pak jsme koukali na to, a to je vlastně i motto té prezentace, že celá řada cizinců k nám chodí a přijde a stoupne si do té fronty a po těch 2, 3, 4, 5, ale i 8 hodinách, co té frontě čekají, přijdou na okýnko a řeknou, prosím vás, já se chci jenom zeptat, jestli byla moje žádost vyřízená. My jsme řekli ne, on řekl děkuji, nashranou a odešel. A to bylo vlastně 8 hodin času toho cizince, který se na to mnohdy bral i dovolenou. Takže to byly prostě takovýhle, z mýho pohledu, až jako katastrofální scénáře a to by se odehrávat nemělo, takže jsme spustili na webu jednoduchou excelovskou tabulku se seznamem vyřízených spisů, ale byl to Excel, ve kterém jste přes Ctrl F vyhledávali, jestli vaše číslo jednací, pak když jste to věděli a pak když jste se ho pamatovali, víte. A ten další velký problém,
A nejenom, že ti cizinci u nás informace se snažili najít a občas nedokázali vydržet tu frontu anebo ty informace nenašli, ale působili v okolí našich pracovišť takový mužové v černých koženkových bundách. A když jsme pronikli, nebo já když jsem pronikl obě do té agendy, tak jsem zjistil, že třeba občané z východu, hodně z Ukrajiny, jim říkali, že to jsou ty jejich mafiáni. To znamená osoba, která se jim snažila ty informace nějakým způsobem zprostředkovat, předat. Samozřejmě všechno to dělají z lásky a ochoty ke svým krajinům, takže za těžké peníze. A velmi často s těma informacema nakládali tak, aby se jim to hodilo. Takže my jsme mnohokrát vyvraceli fámy, trvalý pobyt po 10 letech a zpřísnění zkoušky z češtiny a podobně. Takže druhý ten krok, který jsme si řekli, musíme udělat, a to je zvýšit informovanost cizinců, zlepšit dostupnost informací. My jsme k tomu využívali stránky ministerstva vnitra, které zase byly poplatné nějaké době toho vzniku. A tam, jak se pohybujete v oblasti veřejných zakázek, něco vysoutěžíte na nějakou dobu, tak většinou ta veřejná soutěž je takový martýrium a takový utrpení, že se snažíte vysoutěžit aspoň na 10 let, abyste 10 let měli pokoj. Akorát, že morálně vám ten nástroj, který jste před 10 lety vysoutěžili, prostě zastará. Takže my jsme se snažili udělat vlastní informační portál pro cizince a začali jsme tím, že úplně na začátku tak, abychom si nalákali cizince, aby koukali na naše stránky a ne na stránky jiné, tak jsme vyrobili zase, bavíme se o roce 2015-16, něco, co bylo naprosto běžné a standardně v úřadech nebo na pobočkách i soukromých společností, a my jsme udělali internetové objednávání pro cizince. To znamená jednoduchý portál, kde se cizinec mohl snadno objednat. Já jsem tehdy měl od pana ředitele zadání, aby jsme nedopadli jako VisaPointy, kde volné termíny se prostě přehekovaly a cizinci stejně spadli prostě do spáru těch mužů v kožených nebo v koženkových bundách. Takže vyrobili jsme informační portál pro cizince a snažili jsme se řešit ty klíčové pojmy, které ta naše agenda sebou nesla a která měla, tak, abychom zajistili dobrou informovanost cizince, abychom u nás zajistili dostupnou službu, to znamená, mohl se k té službě dostat, mohl se vůbec dostat k nám k okýnku, abychom dokázali ty informace mu dát srozumitelně, protože samozřejmě nešlo pracovat pouze s českým jazykem, ale snažili jsme se o několik jazykových mutací a nakonec jsme se uchylili k myšlence, že budeme porozovat portál anglicky a česky a zbytek za nás dokončí případně umělá inteligence nebo ty překladače, které dneska jsou už k dispozici. A návaznosti na informační portál pro cizince jsme začali přemýšlet o tom, aby jsme nedali cizinci jenom informaci, co musí zařídit, abychom cizinci neumožnili jenom si udělat termín na našem pracovišti, ale ideálně, abychom toho cizince z větší části odbavili. My jsme si v té době dělali nějaký průzkum, rok 2016, a vyšlo nám, že během jednoho správního řízení cizinec provede 7 návštěv v rámci našeho úřadu. 7 návštěv, jedno správní řízení, na správní řízení je 30, ve složitějších případů 60 dnů, v těch 60 dnech. Samozřejmě se to řízení velmi často protahovalo, protože cizinec tak, jak dokládal náležitosti, který nebyl schopen doložit hned na poprvé, tak prodlužoval tu dobu. Takže 7 návštěv. To taky vysvětlovalo statistiky, proč na území, kde v té době žilo už 600 000 cizinců, jsme ročně odbavovali na pracovištích OMP přes 1 000 000 klientů. 1 000 000 lidí se nám vystřídalo za rok na těch pracovištích. Na telefonních linkách obslouženo něco kolem 300 až 500 tisíc, 500 lidí, tisíc lidí. Takže jsme se posunuli do fáze, jsme řekli, potřebujeme vytvořit opravdu nějaký digitální funkční nástroj, který by snižoval návštěvnost a ideálně toho cizince odbavil v klidu a v pohodlí svého domova. A v té době jsme se seznámili s projektem Technical Support Instrument od Evropské komise, a s tím, že by někdo mohl podpořit tuto digitální reformu. A my jsme se do toho přihlásili, nejdřív se na nás dívali tak skepticky a přihlásili se tam s projektem Cizinecký agendový systém, zkrátka CAS,
Pro nás to bylo jako, že už je čas něco s tím udělat. A když jsme byli posuzováni potom Evropskou komisí a nám řekli, je to dobrý, ale je to taky málo integrovaný, tak jsme řekli, no počkejte, to bude integrovaný cizinský agendový systém a to nám asi pomohlo ke štěstí a k úspěchu. My jsme uspěli, byli jsme podpořeni v rámci tohoto projektu a v tenhle ten moment přišla společnost Deloitte, která v podstatě vyhrála zakázku Evropské komise na přípravu studie proveditelnosti nového cizinského agendového systému, respektive integrovaného cizinského agendového systému, který chtěl nabídnout všechny ty služby. My už v té době jsme potřebovali sdílet některé informace se svými kolegy v zahraničí a s Deloittem, takže už v té době jsme si na vnitru v roce 2019 zajistili například online jednání a online schůzky, takže když potom přišel COVID, tak my jsme byli jedni jako z nejpřipravenějších v rámci našeho odboru. A zároveň jsme si posílili call centra, tak abychom zvýšili počet operátorů, který mohou odvolovat ty klienty a abychom si dělali nějaký průzkum toho, co všechno bude muset nový agendový systém obsahovat. To jsou potom data, se kterými pracoval Deloitte a se kterými potom vytvořil tu studii, kterou teď odprezentuje Honza Sedláčík z Deloitte, který je tady se mnou. Předávám mu slovo. Tak jo, díky moc za slovo. Moje jméno je Jan Sedláčík, já mám na starosti v rámci Deloitte takzvaný Public Sector Advisory. A já se to pokusím poňať z druhé strany. Jednak já jsem si sám tím procesem prošel, dokážete to poznat, původem Slovák. Takže my keď jsme v roku 2019 došli na ministerstvo a začali jsme se bavit právě o tom harmonograme a Luboš nám oznámil, že počítajte s tím, že to bude v roku 2025 ten systém. Já jsem predniesol niečo, čo nemôžem reprodukovať, ale bolo to spíš tak, ako si na hlavu. To nemôže trvať tak dlho. No ukazuje sa, že to trvá tak dlho. Vlastne my sme sa hodne naučili, že ten proces není úplne revolučný, byť to riešenie môže byť revolučné, ale po ceste si na to vybudujete obrovskú resilience. Tých 1000+1 problémov, ktoré kolegovia museli riešiť, takže my sme tu ako de facto duchovný otec toho, my ako nejaký business enabler, a Jirka, ten bude na konci pôrodník toho systému, on sa k tomu slovu dostane a tento dokončí. Ale jak sme my k tomu dospeli? Vlastne podali sme proposal, vyhrali sme, došli sme na vnitro, do budovy, do ktorej nikto z nás nebol schopný trafiť. A to ani my, ani kolegovia z Európskej komise, takže sme začali kick-off meeting asi 3/4 hodiny v spoždení. A to bol ten samý vchod, cez ktorý vlastne prichádzali do tej budovy aj tí cizinci. Takže ako stejné peklo, ktoré sme zažívali my, tak musel zažiť každý, ktorý sa tam do tej budovy potreboval dostať. Anyway, začali sme vlastne tým, že sme sa tomu nevenovali len čiste technologicky, ale vlastne vstúpili sme do toho ako being digital instead of going digital principom. To znamená, že navrhovali sme aj nový procesný model, navrhovali sme to, jak by mohol fungovať proste OAMP ponovu, tak aby ten systém nebol naroubovaný akoby na starý proces. Čo znamená, že to nebude fungovať tak, že niekto príde s dokladom, ktorý si tam oskenuje a vloží tam ten sken. Ne, ten doklad bude už elektronicky od toho samotného vzniku. Že celú tú dobu sme sa vlastne snažili dostať toto do toho vnitra, do toho projektového týmu. Hodne sme pracovali s nimi aj formou nejakého coworkingu. Tisíckrát sa k nám dostalo odpovedné, to nelze, to nejde. Historicky to takhle je, to proste to nelze. Nakonec teda je nová legislativa, ktorá má v sebe kopu nových digitálnych prvkov, včetne novej cizineckej digitálnej identity, včetne obdoby datovej schránky pro cizince, pretože cizinec nemôže získať datovú schránku. Takže ten projekt bol vlastne hodne komplexný v tom, že to nebolo len ako studie provediteľnosti a k tomu nejaká cost-benefit analýza, tam je nový procesný model, stovky business requirements, ktoré sme spolu s kolegami z ministerstva vnitra definovali. A to bola vlastne ako prvá vec. Následne sme pomáhali kolegom získať financovanie, takže sme prihlásili ICAS do Národného plánu obnovy. To klaplo, takže vlastne financovanie ako vývoja toho samotného systému je teď aktuálne financované z Národného plánu. Následne kolegovia požiadali Európsku komisiu DG Reform o to, aby sme mohli pokračovať, alebo aby mohli pokračovať. Podarilo sa nám získať aj navazujúci projekt, takže sme vlastne pomohli kolegom s tým, že sme pripravili, ja si myslím, dohromady snad 10 technických podkladov, ktoré sa následne využili pre samotný ako public procurement. Samozrejme, prešlo to
ještě nějakým vývojem, takže od doby, kdy to aj bylo původně naplánované, tak vlastně veřejná zakázka byla vyhlásena, myslím, rok a čtvrť po původnom termíně. Na druhou stranu ta dokumentace, která k tomu aktuálně je, která už je jako pevně navázaná na tu legislativu, tak je asi fajn, je komplexná. A za nás, a teď odovzdám slovo Jirkovi, my vlastně prajeme tomu asi to, aby to dopadlo. A protože bychom aj my byli radi jako od začátku té myšlenky až do toho konce. Ale aj na těch dalších slajdoch, vlastně, které tam jsou, tak vidíte, že to není, není samostatná jediná věc. Tím, že ten projekt má viacero odnoží, tak my jsme se dostali do spolupráce s kolegami z ministerstva vnitra i v jiných oblastech. Typicky v oblasti informování cizinců pomáhali jsme tam s proof of conceptem využitia voicebotu, chatbotu. Napočítali jsme dohromady 72 kanálů, s kterými je možné, aby cizinec komunikoval. A to nejsou čistě kanály ministerstva vnitra. Tam jsou kanály ministerstva průmyslu, ministerstva práce, ministerstva školství, ministerstva zdravotnictví, kdy jak jsme to mapovali, taky ten jako user experience, je vlastně nemožné se dostat k tomu číslu, na které má v tom konkrétnom probléme ta osoba cizinec zavolat. Takže jsme testovali v spolupráci s kolegami to, aby formou nějaké jedné linky, za kterou jsou logické stromy, dokázal prostě ten cizinec si zavolat jako jedno číslo a tam se mu dostalo ty odpovědi podle toho, jaký problém ho trápí. To jsme dali volně k dispozici, to řešení vlastně je popísané, je definované, tak jako i všechny projekty, které jsou financované z toho DG Reform, takže je možné kolegou z vnitra alebo kolegou z těch dalších zmiňovaných ministerstev kontaktovat, zavolat, zkusit to využít. Za nás je to dan, je to použitelné aj pre kohokoliv jiného, akurát je potřeba se ozvat a nějak to sprístupnit. Jinak s tím za nás problém není, takže my jsme viděli, že keď tam jako je hodně velká vůle a je tam vůle prekonat ty problémy, tak je možné spáchat aj takýto jako poměrně inovativní projekt a z gruntu prekopat systém aj s těmi okolitými jako záležitostmi, které tam jsou. A to aj na tak ťažkom rezorte, jak je vnitro. Já si tady dovolím stát jenom, aby mi to nesvítilo do očí úplně a viděl jsem na to. Mé jméno Jirka Slabý, já, jak už jsem tady byl kolegy představený, já jsem přišel na vnitro někdy ve 2019 jako IT a bezpečnostní architekt, abych s tím systémem trochu pomohl. Tak jak tady padlo, že to je spousta problémů a bylo potřeba to zmotnit samozřejmě do něčeho, co skutečně bude fungovat. A kdo mě znal v té době, tak jsem v té době měl víc vlasů a nebyly tolik šedivé. Jsem tam zatím do dneška a pokud se to zadaří, tak ten projekt snad nějakým způsobem dotáhneme, nebo aspoň do nějaké fáze, tak aby skutečně byl vidět těm potřebným, co znamená cizincům. Já tady mám úplně jeden slide, nakonec pár minut, jenom si dovolím ještě ukrást vašeho času na to a snažil jsem se najít nějaké společné body, které by nebyly jenom jako cizineckou agendou a samozřejmě to je velmi specifická věc, ale pro ty z vás, který pracujete s jinou agendou na úřadě, v jiném rezortu, řešíte digitalizaci prostě podobných agent, podobných procesů, dříve papírových nebo osobních, tak jsem vybral takových pět bodů jako pozitivních a pět bodů negativních nebo něčeho, co se nám z mého pohledu nepovedlo. Začnu tím pozitivnějším. Povedlo se teda najít finance, to už tady i kolega přede mnou říkal, za mě teda je ale smutný, ne, že se nejenom povedlo, to je zelený, to považuji za velmi pozitivní, ale je to smutný, že se to povedlo najít až pouze tedy nějakým dotačním titulem. Já si myslím, že tímhle tím trpí celá naše státní správa a samospráva a věřím, že by to mělo vypadat jinak. Prostě ty problémy tady máme a ty rezorty a ty úřady a ty lidi nahoře, vláda a tak dál by si měli uvědomovat, že tyhle ty věci posouvají tu naší zemi, posouvají vůbec to, co, čeho jsme schopni a na klíčový projekty prostě najít peníze mimo dotace. Dotace je prostě speciální titul, speciální režim, ale ve většině případů to takhle dopadá. Takže a jsme v tom úplně stejně, se vším negativním, co k tomu patří. Nicméně pozitivní je, zaplacené to nějakým způsobem, doufejme, bude. Podařilo se částečně změnit přemýšlení legislativců, to tím myslím. Padlo tady, že systém je hezká věc, jako ta technikálie, ale musí jít ruku v ruce s tou legislativou, jinak je vám systém k ničemu. Stará legislativa, která umožňovala ty fronty a ty koženkové bundy a spousta dalšího,
tak vůbec nepočítá s digitalizací toho procesu. Takže bylo potřeba k tomu vytvořit jako i tu legislativní odnož toho, aby se ta omáčka kolem toho dala skutečně do pohybu. To se podařilo. A proč to mám v pozitivním? V pozitivním jednak, že se to děje. Skutečně je v přípravě úplně nový zákon, který nejenom ten systém, ale spoustu digitálních metod s tím spojených, kanálů, obsluhy a tak dál v sobě obsahuje. A zároveň, že se podařilo tam vměstnat některé speciální, řekněme, instituty. Jano to tady přede mnou naznačil pár minut zpátky s tím, s tou datovou schránkou, pokud jste zaznamenali. My jsme velmi jako atypická, nebo ta agenda je velmi atypická oproti řadě dalších agend, které ve státní správě máme, protože my nepracujeme jenom s českými občany. My pracujeme vlastně s lidmi, s cizinci z celého světa, potenciálně 7 miliard klientů, které jsme nikdy neviděli, nikdy v Čechách nebyli, nebo celá velká množina taková je, ale chtěli by tady třeba sem přijet, pracovat, žít. A tohle to jsou naši žadatelé. A jak máme vědět, jestli ten Vietnamec Hanoje, který nám něco deklaruje na nějakém systému, něco někam vyplňuje, je skutečně on. Nedělá to za něj někdo jiný, nedělá to ta koženková bunda v té Hanoji a tak dál. Je potřeba s tím umět pracovat, je potřeba umět tudíž i právně závazně jednat s takovými lidmi, které jste nikdy neviděli a datovou schránku opravdu mít nemůžou. A doručovat jim do té Hanoje taky neumíme. Třetí pozitivní, relativně se daří předávat myšlenky toho původního týmu, jak vidíte už od té 2016, 17 a další, co tady říkal Luboš Šafránek na začátku, tak se to daří předávat mezi minimálně tím projektovým týmem. Nechci říct úplně celým rezortem, to se úplně nedaří, ale tím týmem, jo. Samozřejmě se obměňují ty lidi v tom týmu, takže to není úplně i sám, jak tady Luboš říká, už vlastně není součástí toho týmu a není na ministerstvu vnitra, ale ty myšlenky tak nějak putují dál, aby ten projekt vůbec a ty důvody, jak tady na začátku byly zazněly a svítily, proč se to dělá, tak zatím jsou stále zachovány. Čtvrtá věc, relativně pozitivní, i když jsem potrhnul to začít, je, že se relativně daří začít přemýšlet digitálně, myšleno přesvědčovat ty lidi přemýšlet digitálně. Tady bych navázal na přednášku hnedka asi první, kolegy z Kanady nebo odkud byl, pokud si správně myslím, nebo pamatuju, tak on tam měl to PDF-ko, kdo jste tady byli na začátku, ukazoval, jo, ukazoval ten formulář přesně. To je prostě ten paradox, co tady samozřejmě máme a nejenom my, bylo vidět, že to není zdaleka jenom Česká republika, digitalizací prostě se myslí vzít ty formuláře a udělat je do elektronické formy, to je elektronizace, ne digitalizace, tak tímhle tím trpíme samozřejmě taky, ale trpí tím už ty lidé. Přesně jak tady probíhaly ty analýza těch procesů a všeho, kde se to designovalo nebo mělo designovat jinak, tak jsme dnes a denně naráželi prostě na problémy, že lidé, kteří jsou zodpovědní za ten obsah a jednáte s nimi a říkáte, no teď to uděláme elektronicky, uděláme to digitálně, aby ty lidi mohli pracovat s tím jinak, tak první to, co je napadá a tak, jak vám prostě kam sklouzává ta diskuze, je přesně to, že to jsou takhle ta PDFka nebo v jakékoliv jiné technické formě prostě předělaný papírový formulář, kde navíc ještě lpějí na detaily typu to pole je moc malé a nevejde se tady a nikdy nebylo větší, tak se tam nedá přidat žádný záznam a podobně. Prostě vůbec nepřemýšlí na to, že ten digitální proces je úplně něco jiného. Prostě se pracuje jiným kanálem, vstup, jiným kanálem, výstup a je možnost i jako příležitost to změnit. Takže tady se relativně podařilo začít a už je prostě rozhodně v tom týmu projektovém, který je širší, tak se daří, že někteří ty lidé už začínají přemýšlet a jo, to je, proto je vlastně to, to musí fungovat úplně jinak. Pátá věc, podařilo se, a to tady bylo vidět na té časové ose, a považuji to samozřejmě za pozitivní, byť to trvalo spousta let, ten projekt přes všechny zatím nesnáze skrz ten časový cyklus dotlačit až do fáze výběrového řízení, což znamená se vším všudy, co k tomu je prostě potřeba, aby skutečně se našel nějaký dodavatel a ten projekt se spustil alespoň nějaké verzi. Pět hlavních věcí, ale má to i spousta věcí, co se nepodařilo. Já jsem vybral pět zase takových, co mě teďka přijdou jako smutné. První, nepodařilo se najít společný cíl s třetími stranami. Co tím myslím? To je to, že integrovaný cizinecký agendový systém se integruje na spousta jiných databází, spousta jiných systémů, spousta jiných agent. To je jeho princip, aby ty data, která státní správa má, a máme to i v jiném zákoně, na právo na digitální službu a další, kde se říká, že pokud to státní správa ty data někde se sbírala, tak by jsme neměli jako občané už důvod a smysl zadávat někde jinde znova. Samozřejmě se to moc nedaří tohle dělat. Tady se snažíme, aby tam, kde můžeme na tu jinou agendu do té jiné evidence si šáhnout, aby skutečně jsme si šáhli, ale narážíme tam na
problémy. Ne technické, to je to úplně pozadí, vždycky na to přijdem, narážíme na to úplně ty lidské, lidská hloupost tady je úplně prostě běžná a když se bavíme s těma třetíma stranama, to jsou různé jiné rezorty a samospráva, státní správa a tak dál, zároveň nikoho nemenuju, ale my těch integrací máme desítky, to znamená vlastně se to týká v zásadě úplně všech rezortů a všech úřadů, tak na druhé straně prostě je to nepochopení, házejí nám klacky pod nohy, maximálně, když vůbec chápou, že ty data potřebujeme a už oprostí o to, proč by nám je neměli dát, když vůbec na to nemají mandát nám je nedat, jako jsme státní správa, úplně stejně ministerstvo vnitra, tak když už tohle zafunguje, tak ty lidi tak nepřemýšlejí. Úplně stejně, jako jsem to říkal tady pozitivně, že začínají přemýšlet digitálně, tak na té druhé straně už vůbec. Takže najednou se začínáme zbytečně točit na věce, které jsou úplně nesmyslné, jak si ty data někde předáme, proč to nevypadá takhle a tak dál. A už vůbec nepřemýšlej na to, že tam je ten prostor, ten proces nějak změnit. Takže jednáme-li o tom, že dneska si posíláme nějaké informace mezi rezorty a posílá se do datovou schránkou, tak ta digitalizace znamená, jasně mi vám to systém bude generovat datovou zprávu, kterou vy přijmete ve spisovce, rozbalíte, uděláte a zase zpátky. Říkám, proč se to takhle bude dělat? Aha, no to je vlastně pravda. Jo, prostě úplně ten proces změní, že takovýhle nesmysly, mnohdy nesmysly, nechci říct ze 100%, ale mnohdy, že tam jsou a že se teďka, když se to dělá, tak se to má změnit. Tak tam narážíme. Udržet původní projektový tým, druhá věc, tady jsem říkal, že se daří ty myšlenky předávat, ale nedaří se nám ten tým udržet. Prostě jak je to dlouhodobý, a to je vidět, kdyby to možná se podařilo ve dvou letech udělat ten systém, bylo to úplně jiný, ale ten tým prostě se obměňuje a je samozřejmě poměrně náročný ty lidi do toho znova a znova zasvěcovat, ty, co přicházejí, aby měli ty myšlenky, měli ten kontext, měli tu historii a najednou bojovali za ty stejné cíle. Prostě se nám to děje, je to tak, ta fluktuace tam je. Třetí, nepodařilo se nám najít stabilního provozovatele. Možná hloupost, ale věřím, kdo je jako v podobných situacích na úřadě samosprávy nebo i té státní správě, tak možná to někde je jednodušší, ale já jsem to moc nezažil. Tohle myslím tak, že když už je tady ta dobrá myšlenka a už je posvěcená a už je zaplacená, není to vůbec diskuze o penězích, vůbec nic takového. Je to diskuze o tom, že nemáme, tady taky kolega z Kanady o tom předtím mluvil, jak Indie třeba buduje tu platformu a jiné jako pro státní správu, tak tohle tady prostě nefunguje. Nefunguje to zatím, i když ne, že by pokusy nebyly, o tom netvrdím, ale prostě je to strašně komplikovaný najít někoho, kde ten informační systém s tím vším potřebným, co prostě k provozu a rozvoji je potřeba, třeba desetiletému, jak tady padlo, že je to nejlepší pak soutěžit, tak aby to někdo převzal a začal tohleto technicky opravdu provozovat na denní bázi. To je velmi těžký udělat. My obzvláště jsme jako státní správa a musí to mít nějaké záruky a musíme se podřídit nějakým požadavkům, zákonům a vyhlášek. Zapojit potřebné oddělení nebo odbory do přípravy projektu. Zase možná mi to někdo pak vyvrátí, že to u vás je lepší. Tady to prostě lepší není. Co tím myslím, to je to, jak tady jsem mluvil hlavně o tom, že některé kolegové už přemýšlí digitálně, tak to jsem mluvil o tom projektovém týmu. Tam ano, tam je na to velký vliv, ty lidi jsou s tím zapojení dnes a denně, vědí o tom a to je, jako, jak si informuje ta mysl, je snažší. Tohle to, že se nepodařilo to zapojit jiné odbory, je, že místo toho, aby ten dům, ať je jakkoliv velký, tady prostě ministerstvo a má v sobě spousty odborů, oddělení, sekcí, to je jedno, jak to u vás bude nazváno, tak každá ten odbor má přece něco na starost, má nějakou znalost, má nějakou odbornost, má nějakou zodpovědnost za nějakou část, že jo, aspektu toho projektu celého, aby se ta digitalizace skutečně povedla. A tady se to prostě dlouhodobě nedaří a nebojím se to říct, prostě je to vlastně dělaný tak, že je to projekt, takže všechno, co ten projekt potřebuje, si musí vyřešit ten projektový tým. A to je prostě za mě úplně špatně. Znamená, když potřebujete nějakou radu nebo navrhnout něco v nějakém aspektu, tak místo toho, abyste za nimi šli, to můžete, tak většinou řeknou, proč to nejde, proč to nejde, proč to nejde. A když to nějak jinak vymyslíte, tak pak skritizují, že to je špatně. A takhle je to prostě v 90% a to je za mě taky špatně. Místo toho, aby se bojovalo za tu stejnou věc. A poslední, co se nepodařilo, je to v té negativní části, vysvětlit, že pokud ten projekt, a to je jakýkoliv projekt, tady z toho vztahu samozřejmě na ICAS, proto o něm mluvíme, ale pokud ten projekt bude neúspěchem, to znamená nepřinese ty benefity, co má, a zase na začátku ráno tady padalo v řadě případů, že tam bylo 19% vysvíceno projektu, úplně sfejluje, tak tady to beru tak, že neúspěch by bylo, že prostě to ty benefity, ty fronty, ty koženkové bundy a tak dále neodstranilo. Tak pokud se tohleto nepovede, tak to není chyba jenom tohohle nového projektového týmu.
jakéhokoliv projektu, který vzniknul a kolem kterého stojí lidi a někam to tlačejí, tak je nám to dáváno takhle za vinu. Tohle jste nedotáhli, tohle jste nevymysleli, nebo tady to nebylo přesně s tím, že tyhle ty odbory jiný, mezirezortně a jakkoliv, všechno házejí prostě na ten projektový tým, ale ono to tak vždycky není. Tady chci vypíchnout a je třeba jako to ukázat i tomu vedení nahoře a dalším, že prostě například, protože my se s tím potýkáme taky, samozřejmě nahrazujeme nějakou starou agendu, nahrazujeme nějaké staré systémy, přebíráme historická data, musíme nějak zmigrovat, nějak na nich dál stavět, přebíráme papírové spisy, nějak na nich stavět, že nejsme na zelené louce. A tihle ti všichni, kteří to dneska nějak dělají, jakkoliv, technicky, papírově, procesně, lidi a tak dál, tak okamžitě na to koukají, že cokoliv se vám nepovede, je váš problém. My jsme to nějak doteďka dělali a vlastně to nějak fungovalo, byť tam byly kilometrové fronty. Místo toho, aby zjistili, aha, tak vlastně ty data, které vám dáváme teďka a vy si je musíte převzít, no tak my se budeme radši snažit, aby byly v nějaké kvalitě, abychom vám je vysvětlili, abychom vám řekli, co možná zlepšit při té migraci, transpozici, transformaci, čištění, to je úplně jedno. Ne, tak to se neděje prostě, to je opravdu jako váš problém, váš problém, váš problém, což je hrozná škoda, já to prostě vidím jako, takhle by to přesně fungovat nemohlo. Takže spíš takové postesknutí, snad pětkrát jako povyražení, pětkrát postesknutí, abyste se v tom našli a možná i pro vás, co jste ještě tam nedospěli, tak abyste hlavně věděli, na čem podle mě i politicko-organizačně zatlačit, protože jak vidíte, není tady snad žádná technická věc, ta se vždycky dá dohromady nějak, tak politicko-organizačně zatlačit v tom projektu a dlouhodobě tak působit, aby ten úspěch jako byl lepší. Toliko za nás tady, takže já ještě vrátím slovo sem. Děkuji. Já jenom omlouvám se, že takhle přetohujem, jenom jednu radu, která nebo doporučení, názor a navážu velmi na Jirku a chci ten point, který on tady několikrát řekl a naznačil, vyzdvihnout, takže v té poslední minutě taková rada na závěr. A pak, když se rozhodnete o digitalizaci, je vždycky dobré mít tu digitalizaci provedenou uvnitř na tom úřadě, aby pro ty lidi to bylo jasný a samozřejmý. Pak, když je na úřadě, já jsem zažil na ministerstvu vnitra, kolegové, co jsou z ministerstva vnitra, možná to znají do dneška, každý měsíc jdete k sekretářce osobně vyzvednout papírové stravenky. A pak, když o dovolenou žádáte na 2A4 formuláři jako zaměstnanec, a velmi jako těžko začnete přemýšlet o tom, že by to šlo jinak, nebo že by to byl někdo usnadněný. Pak, když mluvíte například s zástupci ministerstva financí o tom, že byste chtěli zavést jednotnou platební bránu, aby i poplatek ve výši 2,5 tisíce korun za podání žádosti o povolení k pobytu se nevybíral v kolkových známkách, ještě s otiskem císaře pána a na to ministerstvo financí řeknou, z kolky chcete zrušit, jo, to je, nebude to moc a jak ta platební brána měla fungovat, tam řekne, no to je to jednotná platební brána pro celou tu Českou republiku a tam každý ten ministerstvo, možná i obce, kdokoliv, bude to fungovat podobně jako třeba e-shop, jako e-shop na Alze. E-shop na Alze, jo. A teď jako koukáte na ty lidi, jako vůbec neví, jako o čem se tam bavíte. Jo? A já jsem zažil lidi z odboru hlavního architekta tehdy, když byl ještě v rámci ministerstva vnitra, jak se snažili tyhle ty lidi přesvědčovat. A tam jsem pochopil, a teď se snažím aplikovat teď u sebe na úřadě, protože jsem přešel z ministerstva vnitra a vedu městský úřad v Prachaticích, krásné české město. Příští den tam budou slavnosti, tak vás tam zvu. A snažím se tam, aby prostě sami ti zaměstnanci měli přístup. Takže máme elektronickou knihu jíst, máme elektronické žádanky o dovolenou, elektronickou docházku, veškeré poplatky a platby se odehrávají nejenom platební kartou, ale QR kódem a tak dále. A to je to relativně malá obec ve vzdálených jižních Čechách. Ale ty lidi už jim to jako nepřijde divný, že bychom pro občany chtěli třeba elektronickou platbu. Jim to přijde samozřejmě. A na vnitru u některých lidí to prostě zvláštní bylo, protože oni to sami nezažili. Takže velmi důležité to, co říkal Jirka, začít přemýšlet digitálně a digitalizovat, ne, že mám elektronický formulář a jednak k jednýho převedu, že ho vyplním na počítači. O tom to není. Já jsem se vždycky snažil u nás ty zaměstnance a lidi inspirovat a přirovnával jsem to třeba k George od Český spořitelný, nechci dělat reklamu, ale tam prostě, když si chcete požádat o půjčku, tak tam kliknete, chci půjčit, dáte částku. A už vás to neptá, kdo jste, kolik vyděláváte. To všechno ta banka o vás ví, buď vám schválí nebo neschválí. A tohle by moje, taková moje vize, ten cíl toho cizince. On se prostě ráno vzbudí v té Hanoji a řekne, já bych chtěl pobyt v České republice, tady je můj důvod.
a ten systém mu řekne spíš jo, spíš ne, a teprve když spíš jo, tak to půjde do nějakého správního řízení. K tomu se snažíme dospět. Takže začít myslet digitálně uvnitř je pro mě ten největší základ. A čím víc lidí budou u vás v té instituci bude zvyklých na digitální služby, digitální agendu, bude to běžně používat, tím víc jim to přijde protivný, že to ti vaši klienti nemají, a tím víc se budou snažit vám neházet ty klacky pod nohy, jak říkal Jirka, ale kopat za jeden tým a táhnout na tu jednu branku. A za mě tenhle ten závěr, rada, doporučení. Děkuju.